Pan Michal Flossmann je manažerem technického servisu české akciové společnosti Sigur, která je jedním z předních evropských výrobců. Michale, představte nám společnost Sigur. Akciová společnost Sigur je firma, která vyrábí produkty z celulózového vlákna. Mezi nejstěžejnější výrobky patří tepelná akustická izolace Klimatizer Plus. Jedná se o foukanou izolaci, která, jak asi brzo uvidíme na zdejší ukázce, se aplikuje foukáním do konstrukcí, případně na konstrukce. Můžeme si v současné chvíli ukázat, jakým způsobem to funguje. Dobře, takže tady vidíme schéma toho, jak vypadá foukání té tepelné izolace. Jaké jsou výhody toho foukání? No, výhody této foukané izolace jsou v tom, že vlastně ten materiál dokonale přilne k ostatním částem konstrukce, je bezesparý, to znamená, vytvoří jedno litou vrstvu té izolace a vlastně vytvoří téměř dokonalou vrstvu izolace v té konstrukci, to znamená, je to izolace na míru. To znamená, že se dostane do všech těch záhybů a dutin, kam bychom se normálně nedostali. Přesně tak, přesně tak. Jinak ta aplikace samotná probíhá tak, že ten materiál s tím aplikačním strojem zůstává mimo budovu a na to místo určení přichází už pouze hadice a ten člověk, který ovládá tu aplikaci samotnou. Já myslím, že další výhodou je také ten přírodní charakter materiálu. Mezi tepelně izolační vlastnosti a ty výhody samozřejmě patří vysoká měná tepelná kapacita, je to vlastně schopnost akumulace tepla toho materiálu, která velmi dobře funguje v zimě, ale co je zajímavé, že funguje velice dobře i v létě, to znamená, že skrz tu konstrukci se nedostane to teplo a neohřívá ten vnitřní povrch, to znamená, udržuje to optimální klima v tom interiéru. Mezi další takové ty zajímavé vlastnosti toho materiálu je schopnost transportovat vlhkost. To znamená, ten materiál nezadržuje v sobě tu vlhkost a dokáže ji transportovat skrz sebe sama. Jaké to má protipožární vlastnosti? A navíc český človíček si řekne, a co myšičky, nedělej si v tom hnízdečka? Co se týká těchto vlastností, tak samozřejmě ten materiál je impregnován. Jsou to minerální soli, které zabezpečují to, aby ten materiál byl odolný vůči hnilobě, vůči houbám, dřevokaznému hmyzu, případně hlodavcům. A zároveň slouží jako retardér, který zvyšuje požární odolnost toho materiálu. Kde všude se dá tato foukaná izolace použít? No, Klimatizer Plus se dá použít v podstatě ve všech konstrukcích, ať už vodorovných, šikmých či svislých, ať už jsou to stávající stavby, historické stavby, novostavby, hospodářské stavby, toto rozmezí je velmi, velmi široké. Můžeme se, Michale, podívat na to, jak vlastně vypadá ten systém plnění? Tak tu samotnou aplikaci jste v podstatě viděli, ale pro tu aplikaci ještě používáme v podstatě nejmodernější špičkové vybavení, takové příslušenství, které vlastně můžu ukázat a které nám zjednodušuje a zefektivňuje práci. Je to v podstatě je to systém koncovek, které vlastně jednoduchým způsobem mohou zaručit vlastně výsledek toho plnění toho materiálu. To znamená, že zaručují kvalitu aplikované izolace. S tím souvisí vlastně i další vaše komodita a to jsou jednotlivé konstrukční prvky. Ano, tyto konstrukční prvky říkáme tomu expandery a slouží k navýšení tloušťky izolace, to znamená zvýšení toho izolačního prostoru. My bychom se mohli teďka v současné chvíli přesunout k druhému modelu, kde bych vám k tomu řekl více a ukázal více informací, více detailů. Michale, tady vidím další foukané izolace. Jaké jsou to materiály? Ano, v té naší rodině foukaných materiálů je jich více. Mezi další materiály patří Climastone, což je materiál vyrobený z minerální vlny, který je určen pro konstrukce s těmi nejvyššími požárními nároky. Vedle vidíme speciální hydrofobizovaný grafitový polystyren, který má určení pro konstrukce, kde by hrozilo riziko, například zlínání vlhkosti. A mezi ty poslední materiály patří foukané dřevovlákno, je to dřevovláknitý materiál, který se fouká v podstatě stejným způsobem jako ostatní a to upotřebení je stejné. Takže se vlastně pořád pohybujeme v oblasti přírodních materiálů, celulózy a dřeva. Vlastně tak. Tak a já bych navrhoval, abychom se šli podívat na takzvané obálky. Ano, půjdeme se podívat na obálky a na materiály značky Proklima. Vzduchotěsnou obálku budovy tvoří různé materiály. Mezi materiály značky Proklima patří vnitřní parobrzdná membrána, je to vlastně parozábrna, která je inteligentní, má v podstatě proměnlivý difuzní odpor. V zimě se stahuje a vytvoří parobrzdu a v letních měsících, kdy je ten difuzní tok opačný, tak se otevírá a umožňuje vyschnout konstrukci směrem dovnitř.
Mezi kontaktní difuzní folie, které se používají jak na odvětrané fasády nebo jako podstřešní materiál, tak mezi to patří membrány pod označením Solitex. Michale, a jak vypadají ty aplikační a spojovací materiály k tomu? Tak je to celý sortiment, je to od různých pásek, lepidel, různých průchodek pro různé materiály. Zde v podstatě vidíme veškerý sortiment těch základních materiálů. A všechny tyto materiály mají za úkol vytvořit tu vzduchotěsnost v těch technických detailech. Dá se ta vzduchotěsnost nějak měřit? Ano, zabýváme se i diagnostikou budov, to znamená, jsme schopni měřit pomocí takzvaného Blaudor testu, který měří vzduchotěsnost obálky budovy, a případně se to dá doplnit i o měření termokamerou, takže krásně vidíme, ve kterých místech dochází k těm únikům tepla a ve kterých místech je případná ta vzduchotěsná obálka budovy špatně provedená. Michale, já se vám k něčemu přiznám. Mojí celoživotní láskou a vlastně i prací je rozhlas. Proto mě zaujaly vaše akustické izolace. Tak to pro vás mám velmi zajímavou bedinku. Pojďte se podívat. Tak na kouzelnou krabičku jsem tedy zvědav. No. A poslouchám. Tak tomu já říkám zvuková izolace. Z čeho se skládají ty desky? Je to vlastně deska, která využívá principu těžké hmoty v sypké podobě. Je to vlastně jednoduchá voština, která je vyplněná jemným křemenčitým pískem v několika vrstvách. Těžká je tady opravdu. To je. Ale to je právě to, že je těžká, určuje ty její vlastnosti. Vlastně díky tomu, že ten písek je sypký, je tam volně ložený, tak vlastně ten rozkmitaný vzduch ten sypký písek utlumí. To je vlastně kouzlo této izolace akustické. Jinak v tloušťkách 10 respektive 15 mm je v podstatě univerzální použití pro jak podlahy, stěny, případně stropy. Takže vlastně nás to zbaví takové té nepříjemné rezonance kroků třeba na některých typech podlah. Přesně tak, tyto desky tlumí jak kročilový hluk, tak i ten akustický hluk. Jak jsme měli možnost posoudit při té praktické ukázce, tak tyto desky vlastně velmi dobře fungují v celém frekvenčním spektru, obzvlášť v těch hlubokých tónech. Jak se aplikují na podlahy a jak se aplikují na stěny? Ta aplikace je velmi jednoduchá. Ku příkladu na podlahu, pokud máme relativně rovný podklad, tak je možné ty desky pokládat přímo na sraz a přímo na tu desku potom dát třeba plovoucí podlahu. Co se týká nějakých složitějších konstrukcí nebo vyrovnávání podkladu, tak je potřeba zvolit ještě nějaký separační materiál, který tu podlahu vyrovná a potom následně na to pokládat už tu izolační desku. Další možnost, jakým způsobem montovat ty desky, kromě podlah, jsou i stěny a stropy. Těch možností a způsobů je celá řada. Vlastně nejvíc asi informací je možný zjistit u nás na našich webových stránkách, případně si vyžádat návštěvu technika. Michale, jak by se dala shrnout filozofie vaší firmy? Naším cílem je nabídnout spolehlivý a hlavně praxí ověřený systém skladeb izolací, který zákazníkovi nabídne zdravé bydlení a zaručí dlouhou životnost konstrukcí a vlastně celé stavby. Využíváme k tomu unikátní vlastnosti přírodních materiálů. Kde sídlíte? Naše firma sídlí v Brandýse nad Labem, nedaleko Prahy, a veškeré informace získáte na našich webových stránkách www.ciur.cz. Tak já děkuji za tu zajímavou exkurzi a přeju vám, aby se vám v České republice i v Evropě dařilo. Já vám děkuji a nashledanou.